vás vítám u dnešního rychlého videa, kterým bude recenze na novou limitovanou kolekci od Essence z Twilight Saga Breaking Dawn, část druhá. Jenom vám takhle ukážu v rychlosti letáček, který jsem si vzala. Řeknu vám něco o těch produktech, na který jsem teda v drogérii koukala a některý z nich jsem si i pořídila. Takže kolekce obsahuje, myslím, že 4 pigmenty, takový sypky, na který jsem koukala a řekla bych, že docela dost se jako sypou, že je v nich hodně třpitek a že budou špatně držet na víčku, takže to mě úplně nenadchly. Potom obsahuje linky, takovýhle dvoje, jedny jsou fialový, jedny tmavě modrý a tyhle ty linky jsou takový, je to takový průhledný gel a v tom jsou zase opět špitky. Mně se to na první pohled docela líbilo, ale když pak jsem na to koukala, tak ono to tu linku skoro neudělá, jsou to fakt jenom třpitky, jo. Potom to obsahuje takovejhle rozjasňováč, který jsem si teda pořídila, který vám ukážu. Nějakou řesenku, kterou jsem tam teda neviděla. Potom tvářenku, která sice byla moc hezká, ale byla hodně tmavá, hodně červená, takže to by se mi taky nehodilo. No a potom teda dva lesky narty, který bude taky dost jako třpitkatý, jeden takový fialový a jeden takovýhle červený. Další věc, kterou to ještě obsahuje ta kolekce, tak to jsou 4 laky na nechty. Modrej, fialovej, takový černostříbrnej a zlatej. No a potom takovouhle zlatou rtěnku na rty, což jsem si teda taky já nepořídila, protože to by se mi taky asi úplně nehodilo. Když jsem na tu rtěnku koukala, tak to udělá jenom takový spíš jakoby zlatý nádech, všechno to takový hodně třpitivý a docela dost jakoby zlatý, takže úplně pro mě jako pro bleduly se studeným botonem pleti se to nehodí. Nicméně já, protože jsem teda fanoušek stmívání, to se přiznám, že já jsem někdy asi možná před rokem dokonce, že mě to vůbec jako nějak nezajímalo tyhle filmy, ale pak jsem náhodně viděla jeden díl a musela jsem se kouknout i na ty zbývající dva a teď na tu 4 se jako hrozně těším a máme na příští týden s manželem lístky do kina, takže jdeme oba dva, takže doufám, že to klapne a že uvidím, jak to celý dopadne. No a ještě než vám ukážu ty produkty, tak budu ráda, když mi dáte dole vědět, jestli jste tým Jacob nebo tým Edward a co na Twilight Saga říkáte vy. Je mi jasný, že to je taková trošičku jako je pohádka, ale mně to připadá fajn se u toho odreagovat. Tak, teďko bych vám teda chtěla ukázat, co jsem si pořídila já. Tak já jsem si pořídila tenhle ten rozjasňující pudr, který se jmenuje Bella's Secret. Vypadá teda takhle, pokusím se vám ho co nejblíž ukázat. Je to pudr, který je teda takhle slisovaný v krabičce, krabička se mi docela líbí, taková řekla bych výstěžná, líbí se mi i ten nápis a musím říct, že takhle opravdu, když s ním přejedete po prstě, nebo prstem po tom pudru, tak je takovej skutečně hodně jako třpitivej, nebo on není třpitivej úplně, že by to byly třpitky, ale spíš takovej lesklej. Mě trošičku tou formou připomíná ten rozjasňující mozaikový pudr od NYXu, který mám strašně ráda. Tadyhle nevím, jestli takhle, já tady mám totiž umělý světlo, ale myslím si, že i tak to jako vidět je, tadyhle. Jo, že opravdu to rozjasňuje moc hezky, je to takový nenásilný a myslím si docela, že to půjde ke všem tónům pleti. Další věc je, že mi to připadá docela hezky, jemňonce namletý a je to i na pleti takový opravdu příjemný, jemný. No a jak říkám, netřpití se to nějak úplně šíleně a spíš jsou to takový jako odlesky. Já to mám teda teďkonc i takhle na tvářích, ale nevím, jestli na tu kameru je to vidět, protože tady mám umělý světlo. Jdu za chvilku pryč a už jsem to nestihla natočit na denním, ale dám vám určitě do videa fotky, abyste to mohli zkouknout. Takže tahle kolekce teďko je teda v DM-ku v Rossmanu a teda ten rozjasňující pudr si myslím, že vy, kdo nemáte rozjasňovač, takže byste ho určitě měli zkusit, protože mě připadá super, mě fakt teda zaujal. No a co jsem si ještě teda pořídila, tak to jsou tyhle ty dva laky na nechty, který vám teda též ukážu blíž, i když teda nevím, jestli to je nějak moc vidět. Prvním z nich je Alice Had a Vision Again, což je teda takováhle fialová barva. Já ji mám teda právě teď na nechtech. Nevím, jestli je to ostrý, snad jo. Já ji mám právě teď na nechtech a je to taková temně fialová barva se spoustou třpitek, který jsou v tom fialový, takový nějaký modrotyrkysový se mi v tom zdají. No ale fakt ten lak je úžasný. Zase opět vám dám do videa fotku, protože fakt stojí za to. Takhle nevím, jestli bude opravdu nějak moc vidět. No a potom tady mám ještě jeden, který se jmenuje Jacob's Protection, což je taková hodně temně, tmavě modrá barva s opět ohromným množstvím
modrých, fialových a takových tyrkysovo nazelenalých třpytek. Strašně se mi ty laky líbily. Přiznám se, že to mě zaujalo jako s tím rozjasňovačem jako jediný dva produkty z té kolekce. Líbil se mi i zlatý, ale protože zlatý už mám od Catrice, tak ten jsem si nevzala, ale líbil se mi i ten černý se stříbrnýma třpytkama, pro který možná, že se ještě teda vrátím. Jinak všechny ty produkty stojí kolem 50 korun, ten rozjasňovač myslím stojí něco přes 60 nebo 60, já nevím, tak nějak. Ale jediný teda, co bych vám chtěla ještě říct o těch lacích, je to, že bohužel teda konzistencí jsou dobrý, krajou ve dvou vrstvách a zdá se mi, že i docela budou držet. Ale co je blbý, tak jsou ty štětečky. To vám ukážu takhle blíž, možná, že na tom videu to nevypadá. Ale jsou to ty štětečky z těch nových laků Color & Go. A strašně blbě se s nima dostává ke kůžičce. Ono se vám to prostě rozleje až do té kůžičky, takže hrozně špatně se s tím lakuje. Jinak jako už potom dál se s tím lakuje dobře, protože to zabere docela velkou plochu ten štěteček, takže s tím párkrát máznete, máte nalakováno. Ale když chcete mít takový ten hezký oblouček kolem lůžka nechtu, tak to prostě se s tím nedá pořádně udělat. Jo? Takže to je možná taková teda nevýhoda tady těchto laků, ale jinak říkám, barvy teda krásný. No. Tak mám dojem, že to je asi všechno, co jsem vám chtěla o téhle kolekci říct. Dejte mi dole vědět, jestli jste si už něco tady z té kolekce koupili, jestli vás zaujala. No a já se přiznám, že mě zaujala hlavně kvůli tomu jménu a kvůli tomu filmu, takže jsem neodolala a tyhle tři produkty jsem si pořídila. Tak se mějte krásně, mějte hezký den a těším se příště. Čau!